410. To jsou zatím dvě nejlepší česká umístění na tomto šampionátu. Všechno v pořádku. Vokálová Česká republika, Pešková Slovensko, Santiagová Kanada, Jusuf Jamalová Bahrajn, Demešová Německo, Cockrellová Spojené státy americké, Kalavanová Jamajka, Abdul Rashidová Kanada. Tereza Vokálová začíná volně, jak je jim zvykem, a Anna Cockrellová už jde společně ovšem, pozor, s Jusuf Jamalovou z Bahrajnu přes překážky. Takže to jsou tři závodnice a teď se rozbíhá i Jamajčanka Shannon Kalavanová. Teď se tam zdálo, že tam Cockrellová přešlápla čáru a je tam velký souboj Cockrellová Kalavanová. Cockrellová jde na devátou překážku do cílové roviny a co naše Tereza Vokálová? Je zatím poslední, ale teď by měl přijít její závěr. Tak, Anna Cockrellová si běží pro titul mistryně světa a také pro výborný čas. Kalavanová bude druhá a třetí dobíhá Santiagová z Kanady. 55-18, fantastický osobní rekord Anny Cockrellové, také se z toho úplně sesypala, tak to byl tedy výkon. Teď se odklidí překážky a bude se pokračovat ve výšce, kde závodí už jenom Američan Carbin, který má horší zápis, a Kubánec Zajas, který zatím suverénně řádí v tomhle sektoru a má za sebou 8 zdařilých pokusů na jednotlivých výškách od 205 do 227. To je úžasný zápis. Úžasný. Cockrellová nevěří svým očím. Každopádně tam byl velikánský boj o tu bronzovou medaili. Shannon Kalavanová z Jamajky se tam dlouho snažila Američance znepříjemnit život, ale nakonec to bylo relativně velmi jednoduché a velmi jasné. Cockrellová 55-20, Vokálová sedmá a Pešková pátá, Slovensko má páté místo. Tak a bronz opravdu Kanaďanka Shahria Santiagová za 56-90, ale po pořadě. Cockrellová 55-20, osobní rekord. Zlato pro Spojené státy americké. Shannon Kalavanová z Jamajky 56-54, stříbro pro Jamajku. Shahria Santiagová z Kanady, výkon sezóny 56-90, bronz. Eileen Demešová z Německa 57-83, čtvrté místo. Mimochodem osobní rekord Terezy Vokálové je 57-22, čili kdyby běžela to, čím vyhrála mistrovství republiky v Táboře, byla by hladce na čtvrtém místě. Forma malinko unikla. Pátá Michaela Pešková, Slovensko 58-17, šestá Jusuf Jamalová, Bahrajn 58-23, sedmá Tereza Vokálová, dělené sedmé místo společně s tyčkařskou Švábíkovou, dvě nejlepší umístění za zatím nejlepší Nikol Tabačkovou, která byla čtvrtá v oštěpu na tomto šampionátu. Tereza Vokálová 59-08 a Abdul Rashidová z Kanady 59-66, osmá v tomto finále. Tak tedy dopadl závod na 400 metrů překážkářek. A znamená to, tady máte kompletní sestavu celého pořadí. Vokálová tedy sedmá za 59-08. A za chvilku se sem zase vrátíme.